Udělení ceny osobnost města Chrudim panu Janu Lušovskému a panu profesoru doktoru Radku Pudilovi, doktoru filozofie. Pan Jan Lušovský dostane cenu v oblasti společenské. Je známý pod uměleckým jménem Jan Honza Lušovský. Je výtvarník, kreslící učitel stolničení, ale také charismatická osobnost. Přestože část svého života prožil v Pardubicích, je i známou tváří města Chrudim, neboť často vystupuje na společenských, sportovních a kulturních akcích pro chrudimské občany. Mnoho let maluje veselé obrázky pro děti v nemocnicích Pardubického kraje a také na dětském oddělení dětské kliniky fakultní nemocnice v Hradci Králové. Živě kreslí již dlouho na sklo i na papír, ať už pro děti či dospělé. K úspěchům pana Lušovského patří certifikát českého rekordu 1997. 379 kreslených vtipů s dostihovou tématikou za 55 hodin Pardubice. Guinnessova kniha rekordů 1996. 1001 flambovaná palačinka za 3 hodiny 7 minut. Pelhřimov. Chrudimský výtvarník Jan Honza Lušovský vytvořil během roku 2010 nový zábavně vzdělávací program pro školáky i dospělé. V něm představuje nejen Chrudim, ale i zbývající část Pardubického kraje. Tento program předvádí školám jako vhodný doplněk předmětů zeměpis nebo vlastivěda. Pan Lušovský, bývalý učitel na tehdejší integrované střední škole Chrudim, také přednáší o stolování a společenském chování u stolu. Je autorem a ilustrátorem úspěšné a náročné knihy Stolování pro každého a mnoha dalších publikací, kalendářů, omalovánek a jiných prací, které se věnují zejména společenským tématům a gastronomii. Mimo jiné vedl klub historického stolničení Kat Mydlář a se svými studenty v té době obsluhoval mnoho význačných hostů, včetně prince Filipa, vévody z Edinburgu. Pan Jan Lušovský, chrudimský občan, oslavil na konci roku 2010 své 60. narozeniny a svou činorodou prací určenou k zábavě i poučení široké veřejnosti si navrhované ocenění opravdu zaslouží. Pan Jan Lušovský. Já jsem si se zvyklý na mikrofon, ale pro dnešek řeknu jenom děkuji vám. Město Chrudim uděluje cenu osobnost města Chrudim za rok 2010 panu profesoru doktoru Radku Pudilovi za mimořádný přínos v oblasti vědecké a vzdělávací, za vynikající reprezentaci města Chrudim v této oblasti. Profesor Pudil působí na první interní klinice Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Je proděkanem pro vědeckou činnost a doktorské studijní programy. Specializuje se na kardiologii. Přednáší a publikuje nejen v naší republice, ale i v zahraničí. Poprvé se seznámil s vědeckou prací jako student v rámci SWOCH, téma buněčná imunita chronické osteomyelitidy. Práce zvítězila v celostátním kole soutěže.
Oblasti výzkumu po zahájení praxe tvořily imunitní změny v průběhu ischemie a reperfúze v průběhu akutního infarktu myokardu. Dále se těžiště posunulo do tří oblastí. Srdeční selhání, úloha biomarkerů v diagnostice a terapii onemocnění kardiovaskulárního systému a studium kmenových buněk a jejich možného využití v kardiologii. Podílí se na řešení výzkumných projektů s názvem Invazivní přístupy k záchraně a regeneraci myokardu. Je členem redakční rady kardiologické revue a kardiofóra. Z ocenění lze jmenovat první cenu České kardiologické společnosti o nejlepší publikaci autorů do 35 let v roce 1997. Dále druhé místo v soutěži mladých výzkumníků České kardiologické společnosti Praha 1995. První místo v celostátní přehlídce studentských vědeckých prací SVOČ a získání ceny rektora Univerzity Karlovy v roce 1990. Získal první a druhý stupeň specializační atestace z vnitřního lékařství. Dále získal specializační atestaci z kardiologie. Je členem řady společností, například České kardiologické společnosti, Evropské kardiologické společnosti, České imunologické společnosti. Pan profesor Radek Puděl, který dosáhl již ve svých 45 letech tak významných úspěchů, svou dosavadní prací pomohl zachránit spoustu lidských životů. A městu Chrudim je ctí, že taková osobnost zde žije, pracuje a město reprezentuje. Prosím pana starostu o předání ceny osobnost města Chrudim panu profesoru Radku Pudilovi. Trošku obavu z toho mikrofonu, takže jenom krátce děkuji všem, kteří mi k tomuto pomohli a to za celý můj život. A věřte mi, že jsem rád, že jsem Chrudimákem vlastně více než 40 let a považuji toto město za jedno z nejhezčích a naprosto nejmilejší mému srdci. Ještě jednou děkuji všem. Maluju samozřejmě od dětství, od kolika let přesně nevím. Chrudimákem jsem zhruba 17 let, ani přesně nevím, jak dlouho. Teď už jsem teda definitivně Chrudimákem, už tím nic nenadělám. Jsem tady rád, mám tady už spoustu krásných přátel, ale jak jsem se k tomu dostal, se ptáte. No tak já jsem původně chtěl studovat střední umělecko-průmyslovou školu, což mi tenkrát nebylo jaksi umožněno, nebo dáno spíš. Nepovedlo se mi se na ní dostat, tak jsem se vyučil číšníkem a pak už jsem celý život jenom opouštěl jedno pro druhé. Z pohostinství jsem nakonec vystudoval jsem si hotelovou školu v Poděbradech jako premiant, pak a u toho jsem pořád kreslil, celý život jsem kreslil. Na přelomu revoluce jsem měl těžký úraz hlavy, takže jsem nakonec skončil ve školství, kde jsem 13 let učil stolničení. A přitom jsem pořád maloval, založil jsem při škole klub historického stolničení Katmidláš, protože jsem se toho stolování jaksi nechtěl úplně nikdy vzdát. S dětmi jsme připravovali hostiny, catering pro spoustu význačných hostů. Měl bych zmínit aspoň toho nejvýznačnějšího. Když jsme měli čest obsluhovat prince Filipa vévodu z Edinburghu dokonce. No, ale postupem času, i když ten Katmidláš byl poměrně populární, tak jsem se dostal do situace, že jsem musel něco opustit. A teď jsem se musel rozhodnout, co. Školství v té době jsem si nebyl ještě tak jistý, jestli mohu opustit. Malování se nevzdám nikdy. A tak jsem vlastně vylučovací metodou vyloučil Kata Midláře. V největší slávě jsem se nechal jaksi popravit jako Kat.
Jenže přišla zase doba, kdy už jsem nestíhal malování a školu, takže jsem musel vlastně zase něco opustit. No a protože malování neopustím nikdy, tak jsem nakonec opustil konečně tu školu, risknul jsem to, šel jsem takzvaně, jak říkáme Mikum 4, na volnou nohu a začal jsem se živit kreslením. Ale protože mi času zase lehce zbývalo, tak jsem se tak trochu vrátil k tomu katu mydláři, neboli spíš ke stolničení, a dneska je to tak, že zhruba z 80% maluju a z 20% přednáším stolování. Jsem tam někde flambuju palačinky, protože na to držím světový certifikát. V loni jsem připravil nový program kreslený pro větší děti, zhruba pro 8. až 9. třídu. Je to program zeměpisný nebo vlastivědný, protože jsem pochopil, že spousta našich dětí jezdí do zahraničí, znají Chorvatsko, Itálii a nevím kde co. A když se jich zeptám, kde je Kolín, tak jim to často dělá problémy. Jsem dědečkem 6 let, mám jednoho vnuka a mám radost z toho, že mu to s tou tuškou docela jde. Dokázal ve 4 letech nakreslit věc, kterou nedokázal říct. On řekl jenom traktor, ale uměl namalovat traktor. Tak mi dělá radost. V řadě já neoperuju, já se skalpelem nepracuji, nebo jenom výjimečně, no maličké řezy, ale k lékařině. Začalo to tím, že jsem vystudoval základní, pak gymnázium v Chrudimi, který bylo výtečný a myslím si výtečnou přípravou na studium na vysoké škole. A člověk si to vybral, víceméně od dětství člověk toužil vlastně být lékařem a pomáhat druhým, a to možná byl ten první a zásadní důvod, proč si člověk vybral medicínu. Lékařskou fakultu jsem vystudoval v Hradci Králové, promoval jsem v roce 1990. Naprostá většina informací tady byla vlastně řečena. Je to obor, ta kardiologie, která je dynamická, která se vyvíjí, která rozhodně to není statický obor, pořád se tam něco děje velmi rychle. Je to obor velmi akční a jsou tam, dá se říct, v některých případech velmi dobře a brzo vidět výsledky. Mám dva kluky ve věku 20 a 15 let. Jeden je v prvním ročníku lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze na první lékařské fakultě a ten mladší teďka dělal přijímací zkoušky na gymnázium Chrudimi. Takže ten starší určitě a ten mladší má ještě hodně času si to rozmyslet.